Strana 64, cvičení 2, přečteme si zadání. Zapište vybrané části kruhu s lomkem a porovnejte pomocí matematických symbolů větší, menší, rovná se. Tak, dobře. Tak, tady to jsou zabarvené dvě části, z kolika? Ze tří, takže to jsou dvě třetiny. A tady je jedna část ze tří, takže jedna třetina. No a teď mám porovnat. Je dobře, že jsou oba dva kruhy rozděleny na stejný počet, takže to mohu lehce porovnat. Čili dvě části jsou více než jedna část. Dvě třetiny je větší než jedna třetina. Tak tady budu porovnávat čtvrtiny. Tady to jsou taky čtvrtiny. Jedna, dvě, dvě čtvrtiny, jedna, dvě, dvě čtvrtiny. No, tak i když jsou to vybarvená jiná pole, ale je to pořád stejně. Dvě čtvrtiny rovná se dvě čtvrtiny. Tak podíváme se sem, porovnáváme 1, 2, 3, 4, 5 šestiny. A tady to jsou také šestiny, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ano. Takže porovnáváme zlomky, kdy jsou kruhy rozdělené na stejný počet dílů, ale zabarvené, tady jsou 4 šestiny. Tady dvě šestiny. Čtyři z šestiny je více než dvě šestiny. No, a tohle to mi pomůžete. Takže tady je jedna polovina, tady dvě poloviny. Co je více? Nebo méně? Jedna polovina je méně než dvě poloviny. Pro jistotu řešení, výborně. Takže jsme se zase zdokonalili v porovnávání zlomků, ale pozor zlomků, které mají tady, říká se tomu, stejný základ. Dole jsou ty kruhy rozdělené na stejný počet dílků.